den. Dnes bych vám chtěl představit tablet značky Prestigio. Konkrétně se jedná o tablet MultiPad 8.0HD nebo také označení MultiPad PMP 5588C Duo. Stejně jako další tablety značky Prestigio je i tento tablet velmi dobře dílensky zpracovaný. Nikde nic nevrže, vše krásně lícuje. Tablet má již v sobě operační systém Android 4.2.1 Jelly Bean. Je vybaven 8-palcovým multidotykovým displejem s HD rozlišením. To znamená, že displej má rozlišení 1280x768 pixelů. Frekvence procesoru je 1,5 GHz. Operační paměť 1 GB. Vnitřní paměť je 8 GB. Tablet podporuje většinu formátů videa, zvuku, audia a textových formátů. Je napájen baterií o kapacitě 5000 mAh. Zvládne přehrávat na tuto baterii až 3,5 hodiny videa ve Full HD rozlišení a dokáže přehrávat až 36 hodin hudby v kuse. Když se podíváme na konektory, zde je slot pro microSD kartu a pro sluchátka. Tlačítko na ovládání hlasitosti, tlačítko na vypínání, zapínání tabletu a mikrofon. Společně s tabletem je v balení velmi pěkné koženkové pouzdro s přímo s logem Prestigio. Jak vidíte, jde velmi lehce do tohoto pouzdra zasunout. A najdeme tu také OTG kabel, díky kterému můžeme k tabletu připojit například flashkartu, 3G modem a další jiná zařízení s USB konektorem. Navíc od nás dostanete velmi kvalitní sluchátka KOS s označením KE5. Jedná se o stereo sluchátka. Můžete si vybrat mezi bílou a černou barvou.